Jestli ti to nepůjde, tak se to najdi přes Google. Mě to nějak blbne vždycky, že A si co? píšu. Ne, že jestli ti to nenajde, tak si to najdi přes Google, protože mě to nikdy nenašlo, když jsem to prostě napsal. Dobře. OK, tak co mám dát? Někdo říkal Fetyho mámu. Jo, Fetyho mámu, no. Dobrá, tady dáme. Věk. Ano, je to žena. OK. Je z České republiky. Tak Fetyho máma asi není. Není youtuberka úplně v pravém slova smyslu. Určitě je starší než 30 let, to si troufnu tipnout. Zpívá, abych řekl, nespívá, co myslíte? Možná ve sprše. No, takže nespívá. Má velké rty, to nevím. Ne. No, já jsem dal, že nevím. A je známá díky internetu, tak to určitě je. Je vaše postava spojená s nějakou míčovou hrou, tak to pochybuju, není. Má tvoje postava známého syna, ale on začíná tušit normálně. No. Tak dáme yes. To si děláš kozy. Tak rychle ho našel. Jí našel teda. By to Davida Tenanta. Zvědám. No já o něj nevím absolutně nic, takže... Však já ti pomůžu. No vlastně my jsme online, takže já budu mít odpověď od tebe i hned, takže... No. Je postava ženou? Nikoli, to vím. Je postava z České republiky? Ne. Je tvoje postava youtuberem? Ne. Je tvoje postava skutečnou osobou? Jo. Počkej, ty to dáváš jako toho herce, nebo jako... Herce. Dobře, herce, dobře. Yes. Tak, je tvoje postava teď v současné době víc jak 40 let stará? Pak dám sebe, kucí. Není, dobře. Je tvoje postava spojená s nějakým sportem? Tak to nevím, they don't know. Don't know. Je známá postava? Jo, velice. Je tvoje postava s pivákem? Ne. Je tvoje postava hercem? Jo. Ano. Je tvoje postava z televizního seriálu? To je ano, že jo? Ano. Je tvoje postava v současnosti víc než 30 let stará? Tak to nevím, ale možná jo. They don't know. Don't know. Žije v Americe? Ne, žije v Anglii. Aha, takže ne. Je tvoje postava muslim? Ne. Ne. Je Angličan? On je ne. On je. Jo, je. Dobře, yes. Hele, hraje roli doktora, on tuší normálně. Jo, hraje. Hraje, jo? Jo, je desátý doktor. Je tvoje postava Smith? Co to je? To jaký... Počkat, Smith jakože... Už je tam Smith? No. Jo, jo, protože oni jsou vlastně všichni doktoři, oni kdy... A jo, to je ten herec toho Doctor Who, tady tu sérii, tady s tím hercem jsem sledoval nejvíc. Akorát nevím, jak se jmenuje, já jsem to jenom koukal na... Počkej, Matt Smith. Jo, aha, to je Matt Smith, to je někdo jiný, to je zase 11. doktor. Já jsem chtěl toho. Jo, aha. No, ale je to taky dobrý, no. A ok, je to on v podstatě, no, ale vidíš, že on to nejde hodně podobně. No, tak zkusíme toto, ještě toho Davida. Ale tady píšu, že mám dát sebe, tak já dám Nifty Comrade, jo? Tak já jsem z České republiky, jsem starší 30 let. Cože? Já jsem žádným nany neaktoval, takže ne. Nejsem žena. Nejsem svůj prezident. Nepocházím z mobilní hry. Zpěvák nejsem. Nejsem z žádný knihy. Ano, jsem postavou z mé rodiny. Uvidím, co to nejde. Jsem postavou ze své rodiny. Nosím deštník? Nenosím deštník. Byl jsem trenérem na světovém poháru 2010. To jsem nebyl. To bych asi nestreamoval, nevím. Tvoje postava byla zamlouvaná do tvé matky. To si děláte prdel, ne? Chápeš to? Ne? Ty vole, to je...
To je postava má grandchildren, pravnoučata, tam vnoučata, nemá, ne, vnoučata nemá. Já nemám vnoučata, moje děti jsou ještě malý, mladý. Tvoje postava je s nějakým Blizzardem, nejsem Blizzardem, Blizzard Entertainment, to ne. Jsem ženatý, jsem. Proč jaký chladný ruce? Nevím, nerozumím otázce. Prý, to je super otázka. Měli jste sex se svojí postavou? Počkej, já dám probably, možná. Tvoje postava žije ve tvém domě? Ano, žije. Má tvoje postava, nebo stala se známa díky internetu? Tak jestli to můžu brát jako, že Jo. jo, tak jo. Je růžová, jsem růžovej, nejsem růžovej. Prasátko pigeje. Jsem spojený nějakým způsobem s Milánem, nejsem s Milánem. Nehraje ve Star Trek Voyager. Nemám růžový vlasy. Žádný normal boots, taky nejsem. Máš červené vlasy. S Minecraftem taky ne. Tak to našlo Jaromíra Jágra. Ale tak aspoň víš, že jako kladno, víš? Hele, hele, počkej, počkej. Tak já dám, že ne. A continue, yes. Hele, otázka 26, schválně, jak daleko dojdem. Je tvoje postava spojená s Murderous Mass, jo, nějaká ta smrtící, to nejsem, s nějakým seriálem. Is your character member of your family? Yes. No, přejete si, abyste mohli mít sex se svojí postavou? No to nevím, to si nepřeju, jako to blbost. Je vaše postava jednoruká? Není. Je známá jako dítě? Není dítě. Je skutečná postava? Ano. Má ty stejné prarodiče? No to má. Je tvoje postava mutant? Jsem mutant. Jo. Nejsem mutant. Boxérem taky nejsem. Byl někdy ženatý? Ano, určitě je. Do you control your character? Ale tak jako kontroluju. Myself, myself. Jo. Počkej, ale kolikátá to byla otázka? To byla aspoň 30. Počkat, ne, je to už, jo, počkat, uvidíme. 36. Tak 36. Nevím, minule jsem taky došel docela daleko. Yes, it's me, it's me. Našlo to i myself, nenašlo to ani v té komrade, takže, ale v pohodě. No, teď já to vím, A to tak je to bys pohodka. musel, to bys musel vypadat jako hodně velký, slavný. Nebo ne, hodně velký, ale. Jestli chcete, teď dám někomu na streamu ještě na výběr poslední osobu, kterou bychom hledali, ještě tak to doktora Hu dáme příště. Teoreticky nevím, jak zítra Mano mi dá prostor nebo nedá, bych mohl taky streamovat, ale nehrál bych jako Outlast, ten mi stačí jednou za týden, dal bych spíš jenom takovýhle kravinky, videa, pokec, srandičky. Když se mi podaří zajistit, tak budou giveaway, pošlu nový kódy všem a můžeme si zahrát o další, prostě, ať je sranda. Ale však můžeš koupit nějaké hry ze Steamu, aby si věděl, co to prostě je za hru a poslat to někomu, ne? Jakože na giveaway, jakože. Zemana, Mano, že bych dal Mano. Miloši Zemana to najde, v pohodě si Aha, myslím. to najde. To jsem možná i zkoušel v práci, já se přiznávám, v práci jsem si to pustil jednou Akinátora. Ale to bylo během toho, co jsem obědval samozřejmě, takže jsem měl půl hodinu pro sebe. Tak já dám Mano, dobře, dám Mano. Tak je starší 30 let, je to žena. Je to člen mé rodiny. Harry Styles určitě si nerandila, to by dostal pěstí. Je tvoje postava starší než je, tvoje rodiče? Určitě není. Není známa jako dítě. Měl jsi sex s tou postavou, tak ku podivu, jo, když s ním mám děti.
Tvoje postava žije s tebou? Áno, žije. Were you ever romantically involved? No, byl jsem romanticky zapojený. Your wife. Jo, tak to bylo velice rychlý. Nenašel to vyloženě Mano, ale... Ale... Your wife to našlo. Dáme posledního. Neříkal jsem to před chvilkou? No, mě to baví hrozně, ale musím takový spát, ty vole, on je půl dvanáctý. Tak dáme Karel Brückner a skutečně poslední, už poslední to je. A is your character a male? Yes. Byl ženatý ten, Karel Brückner? Jo, ani neznám. No to byl trenér reprezentace, teď vyhrál druhý místo mistrovství Evropy 96. Aha, tak to... A dosáhl poměrně velký úspěchu jako trenér reprezentační. A já myslím, že jo, on to byl taky starší pán už. Is your character a member of your family? Není, není člen rodiny. Hercem taky není, politikem taky není. Nikdy jsem s ním nemluvil. Čau, Poupo, čau, čau. Je spojená se sportem? Ano, je. Je i s fotbalem konkrétně, je z České republiky. Pro Arsenal myslím si, že nikdy nehrál. Má dlouhé vlasy, já nevím, jak bych to řekl. Já spíš dám, že nevím. Nehrál v žádný Hawaii 05, nebo jak se to jmenuje? Hawaii 5-0. No, 5-0, tak 5-0. Does your character support Juventus? To si nemyslím. Is your character currently more, no, je starší než 50 let. Má, jestli má známého syna, já vůbec nevím, jestli on má syna, nevím. A myslím si, že mu je i přes 70 dokonce. Nevím, jestli hrál pro Slavii Praha. Byl známý pro své legendární kopy, nevím. Já ho znám jenom jako trenéra, nikdy ho jsem ho neznal jakožto fotbalistu, takže nedokážu říct. Ale je spojený s Českou fotbalovou ligou, v podstatě dá se tak říct, ano. Určitě má vnoučata. No vidíte, on to našlo Josefa Masopusta. Možná jsem udělal chybu, že mu, jsem napsal, že mu bylo víc jak 70 let, ale když se podíváte na Karla Brücknera. Tak. Tak se mrkněte, to je Karel Brückner a tomhle pánovi určitě je přes 70.